Ahoj, vážení přátelé, vidíte u nového videa na tomto kanále. Dneska si dáme novinku ze Steamu, která vyšla nedávno. Je to teda Natural Instinct, přírodní instinkt. Zajímavá hra, kde se v podstatě otočí role a my výjimečně nebudeme lovit veškerý zvířata, tady ty krásné zajíce, ani tady ty jeleny, prostě nic, ale budeme opak, budeme hrát za ně právě, což mi přijde zajímavý. A budeme se právě starat o jejich blahobyt, o jejich rozmnožování, o jejich potřeby. Samozřejmě budeme čelit i nepřátelům, jako jsou lidé, auta na cestách a podobně. Je to docela zajímavý, je to teda Early Access, je to 1.0.5, optimalizace samozřejmě buggy, furt tam něco je, ale už je to celkem slušně hratelný. Cena je taky obstojná. Já jsem to teda už rozjížděl, samozřejmě mám tady za sebou tutoriál, který jsem skončil, protože vám se postupně odemykají vlastně Wolves kampaň, že jo, takže za vlky, za rabity, za králíky, za bory, za medvědí, za, ne, to jsou prasata nebo medvědí, prasata a pak máme free play. A takže tam bych se chtěl docela dostat. Takže já bych si dneska vybral tu, ten tutoriál samozřejmě byl jako celkem jednoduchý. Takže dneska už si určitě dáme tu Wolves kampaň. Co tohle ta hra nabízí navíc? Je to v podstatě strategie, jako každá jiná, akorát místo settlementů ovládáte prostě zajíce třeba. No. Jinak potřebujeme se starat o jejich potřeby a tak dále. Je to celkem zajímavý, odehrál jsem první hodinku, než jsem začal natáčet, tak říkám, krz ten tutoriál a takhle, hele, není to zase úplně nějaký výstřel do toho, samozřejmě záleží, co se ještě přidá, nicméně ta hratelnost a ten nápad je docela zajímavý a čím hloubš jsem se jako do toho pak dostával, tak to trošku jako začínalo být takový docela jako zajímavý, no, zešly se tam docela zajímavé věci, však uvidíme, já si to pokusím nějak sestříhat, ono to má i, hele, nebudem to prostě řešit. Dáme si vlčí kampaň, jednoduše úplně, a jdeme na to. Tak na samotném začátku vlastně jsou příběhy, nebo takový point je taková, že máme 4 vlcí. Nebo respektive je nás 5, ale tento bohužel... A však si to můžete přečíst, asi když můjte, budete líp umět anglicky než já. Takže to je vlastně v tuto chvíli začátek náš. My jsme vlastně přišli o nového alfa samce a musíme udělat novýho alfa samce a tady tu skupinu vlastně uchránit a zabezpečit a vlastně klasický ovládání kvéčkem, méčkem, máme dopředu, V, S, A, D, jako máme i to klasické ovládání strategie, co se mi líbí, i takhle šipkou označujeme ty vlky. We have to take care of the wolves and find a new provisional leader. Čeština byla také hezká, nicméně není tolik potřeba, takže my se takhle rozhlédneme po okolí, máme tady vodu. Já vám to budu trošku se simultánně snažit překládat. Máme dva samce, dvě samice. Tady, když se na to podíváme, už jsme na to koukali, tady hodně statistik, jo. Když se podíváme, tady rozklikneme prostě toho alfu, tak tu máme vlastně vitalitu, že jo, rychlost, metabolismus, nějakou jakoby tu plodnost nebo dominanci a takový ty věci. Připravenost energii, jo, připravenost na páření, hladový, hydrace, takže o všechno se jako staráme, že na full survival, což je docela hezký prvek. No my musíme udělat alfa samce, to je první věc, musíme pojmenovat, to znamená dvojklikem zrušíme, takže určitě to nebude samice, takže podíváme se na tady ty borce dva. Tak, tenhle ten vypadá asi, že je vitálnější a má, tenhle ten má se větší rychlost. Dáme tady to z toho, takže my ho pojmenujeme, já nevím, bude se držet zase reality, takže alfa samec, já nevím, tak řekněme neřád zase, aby jsme... jo, chápeme. Takže to by mohl být, to by mohl být alfa. No a my samozřejmě, co potřebujeme, označíme skupinu, první, co oni potřebují, všichni jsou hotoví, prostě tady nám to zase píšou, on mi do toho tohle z toho furt kecá, i když jsem to odehrál, já je musím prostě napojit, první věc, ale jednoduše. Můžeme si je potom rozdělovat, ale začneme úplně jednoduše. A je to hezky takhle udělané, takhle se mi třeba líbí, jak oni teď přijdou k tomu pítku a kak, kak, a už to pojede, ňu, ňu. A vždycky jeden hlídá, ne? To je prostě cool, jak tři se, dva pijou a jeden prostě hlídá, ne? Jakoby ty nejvíc, já nevím, se na ně takhle podíváme. Tak tohle má největší tu hydrataci, takže jakoby hlídá, nepije, ne? Což se mi líbí, že oni se hezky takhle doplňují. Teď oni jsou hladoví, jo, co můžeme udělat pro to, aby jsme je obstali. Tady máme i cestu, na který má jezdí auta, nebo aspoň v tutoriálu to bylo, když jsem hrál tady za tím vlky, tak jsem ještě auto nepotkal. Ale jezdí tu i auta, takže hrozí srážka, což je taky nepříjemné. My se budeme držet tady toho pítka, protože zajíci se samozřejmě drží pítka, logicky. Takže tady mají, ty jsou žízniví po tej, takhle 3 ze 3 tutoriál vlevo hotovej. Takže my budeme pokračovat. A teď potřebujeme vyřešit ten hlad, to znamená, tady budeme chytat zajíce. Tady je asi dobrý rozdělit to většinou na samce a samicí. Což nevím, jestli se mi úplně podaří, ale... Jo. Tak, tady to a jakoby aby dva
že se to líp pak ovládá, no je to asi lepší, když oni takhle ve smyčce to taky uloví, jo, takže jde o to zabít 4 zajíce, protože jeden vlk spotřebuje jedno zajíce, tak nějak už je vyzkoušen. Jo, takže on zase ten nejhladovější to zase sní. No, takhle to budeme muset udělat ještě 4x, že buď můžete lovit, že každý půjdete na jednou, anebo můžete vzít prostě tady třeba samca, samici, můžete takhle rozdělit hezky, to je lepší, efektivnější a jít na zajíce, protože i každý sám by to zvládl v podstatě. Jo. Tak tady ta dojedla, takže půjdeme lovit dalšího. A oni pak budou ospalí. Takže my se takhle hezky zalovíme, všechny 4 uspokojíme, 3 teda, aby teda všichni byli najezen. To tady nám zatím nehrozí na žádné nebezpečí, v podstatě je to taky tutoriál, by se dalo říct. Tak, takže tady ta je na tom jak, ty jsou... Jo, vidíš, že satiety už jde nahoru, takže pecička. A co se týče těch druhých, kde jsou tady? Tak, ten taky. Tak ještě jeden, počkáme, jestli je nají, nesmíte hlavně překliknout dřív, protože... Oni pak přestali, tak tady ten... Tak, pojď. Tenhle ještě hladový, tak tady ještě zkusíme tady. Sundat jednoho a tady už bychom měli být vyřešený, ne? Tady ty dva už by měly být, jo, ty už budou najezen, takže počkáme ještě na tohohle, až skolí tohohle z toho zajaca. Půjdeme semhle. No a teď vlastně bude řešit, řešíme poslední věc, a to je ta únava. Tak, takže to vyřešíme tím, že najdeme pelech, který je označený nějakým kroužkem většinou, co jsem tak pochopil. Počkáme, já se takhle označím, až se nají. Jdu to řešit, tady by někde měla být. Nějaký pelech pro ně, počkej, no kde? Ah, tady třeba, hele, tak tady počkáme, až se nají. No a my pak zvolíme nového alfa, budeme se muset taky ještě pářit, a tak nevím, na kolik to bude dílů, zase záleží na sledovanosti a tak, ale dneska si ukážeme co nejvíc, já některé věci sestříhám, občas do toho, hele, ten je taky hladovec ještě, jo, je. No, tak počkej, no tak ještě. Oni jsou unavený, ježiš, no, už mají velkou únavu. A energie úplně ztrácí. Tenhle je furt hladovej. A strašně moc. A co tenhle, aby se najet? No, very hungry, já jsem se teď snažil, ale... Some of these animals are tired. Tak, ty si ho vem, tak. Ne! Ty jsi hladovec, ty jsi ovem. Tak. No, tak, teď je to v pořádku. A teď okamžitě, až to dojí, musíme okamžitě a střel v bytě najít ten pelech. Ten byl tady v té zatáčce a jít si vyspat. Tak, ten řád veze naší smečku hladových, teď už ne hladových, pozor, teď už normálně najezených a napitých. Vlků si lehnou. Tak tady by si všichni 4 měli lehnout, tím by se nám mělo otevřít quest, že máme udržet nějakým způsobem naživu a pak přijdou srny, ty musíme ulovit, tam už to vyžaduje trošku, oni jsou, jak je to ještě early access, tak oni jsou celkem blbí, co si budeme povídat, takže nemají takovou tu logiku, jinak jako by toho jelena nedožene už ten vlk, jo, když ho spatří, to znamená tady už se musí trošku nadběhnout, ale on se často ten jelen někde zasekne nebo jako by se vrátí nelogicky úplně, takže je to trošku ulehčený, ale předpokládám, že si to opraví, tak už tady začíná první show trošku toho lovu jelena. Tak, máme tady vlastně, jasně, teď bychom je měli teda 5 minut držet naživu, ale to by neměl být problém, protože... Když se tak na to podíváme, tak mají všichni všechno úplně luxusně. Že se vždycky ukazuje jenom tak... Že teď nemůžu jakoby zpátky, že si musím označit ještě úplně to ovládání, zase nemám tak najetý, ale energie by měla být všude doplněná u všech 4. 40 je dodržíme naživu, že pak akorát bychom mohli se bojit napít, možná ještě něco tak nějak pojíst. Protože já si myslím, že jo, ukazuje se to, tak stačí jenom takhle, jo, takže tady je na tom nejlíp, ta hydratace bude asi největší problém a jinak co se týče jídla, tak jsme tady, tyjo, tenhle se potřebuje najíst. Tak pojďte. Spánek skončil, ukáž, jak jsme na tom, co se týče energie, ale všichni mají full. To jídlo musíme vyřešit, takže tady bych potřeboval zabít toho králíčka. Označím si tohohle z toho hladovce samotného a půjdu na tohohle králíka. Zkusím to udělat takhle, jestli on sám ty králíčky jsou celkem jednodušší, takže tam by neměl být problém. Tak tady by se měl zase automaticky najíst ten hladovějící. Hele, pojď, a sněz ho. Přesně. Jo, hlavně ho sněz. Beautiful.
Tak, to bychom měli teda krásně těch, takže tady těch 4 minuty nebo 3:30 úplně v pohodě s tímhle statistikama. Počkáme, až se nají, napijem sa, ať jsme na to připraveni. No, krásně rozložený, všichni jsou úplně v pohodě, najedený tenhle tady, toho jsem si nechal tady takhle jižněji, protože počítám, že po konci tohle z toho questu, za těch 14 vteřin, tady jsem si nechal 3, by se tu měly objevit ty srnci, 4, což bude další quest, je zlikvidovat. Což určitě udělám, ale počkáme si na to a trošku jim zkusím teda trošku nadběhnout, udělat takovou smečí rojnici. Jsou tady. Test lídra. Tak, dvě laně, takže já tady mám ty 3 vlčiska, takže já bych takhle poprosil udělat takovou rojnicu. Tím, že on je tady hezky takhle, tak. Někde ten? Tady. Že on to udělá takhle. Takhle bych jim dal, ať naběhne a on, aby se postarali o tohle. Tak a pojď. Pojď. Čum, jako skolí. Jej. Jo, hele, ty domů. No, je to rojnica, nic moc, ale je to rojnica. Hele, pojď. Tady to bude záběr dobrý, tady to bude. No tak. Tuhle oni doženou, toho je Lena oni nedoženou. Pokud nějak jako by mu nenadběhneš, dáš mu prostor se rozběhnout. Tuhle tu. A trvá mu to, člověče. A už je zraněná a už je dead. A jak to vypadá tady? Ty už taky se střelili, jo? Jo, už jí, no, ten už taky padnul za vlas. A to jsou byly ty samice, teď ještě potřebujeme toho samce, ty jsou nej... Jasný, tamhle jeden. Tamhle druhý. Dobrý, takže zkusíme zase nadběhnout. Klasická nadbíhačka. Hele, uděláme to takhle. Kde je ten druhej? Já mám toho vlčáka druhýho, sakra práce. Tady, ale kde? Tady, už ho vidím. On tady byl u toho tak, teď takhle nadběhnout. Tak tenhle nemá šanci podle mě, ten pojede teď do kleští. Víš. Čumne, taký kleště? Pěkný lov tohle. Nádherný lov. No, ten neměl vůbec šancu. Tenhle, ten toho jsme si podali naprosto zkušeně. Tak, ještě chci dostat toho čtvrtýho, ten tečel nikam tamhle za jezero. Tam jsme to moc nevychytali. No, ten šel hodně daleko, teda borec. Ježiši Kriste. No nic, no, za ní musíme prostě. Ale tady máme hned místo k odpočinku, takže bychom se tady mohli přesunout v podstatě. To by šlo. Oni by tady měli být najedený, hydratace, akorát nám dochází trošku energie, ale to asi v pohodě, takže se jde napít, než skolíme toho čtvrtýho. To je příběh. Akorát vždycky nevidím takhle, a nevím, jak se rychle. Jo, tady už. Nevím, jak se rychle přepínají. Jíte? Vy jste hrozně to, že jo, my už jste byli úplně přežraný teď. To chce být takový vlk, přežraný vlk. Pecka. Tak, hydratace, zkusit to ještě skolit a to bude akorát, aby nám tak nějak vyšla energie, předpokládám. To znamená, půjdeme takhle strategicky někam semhle, já se pak tady rozdělím, on se sem zase jako přibližuje se k té cestě. Nesrazí auto, nesplní ten quest místo mě třeba. Tak, nalencejte se. Tak, to by šlo. Tak, teď pojďme někam směrem hůře, tam se rozdělíme. Jo. Jen teda, jestli se dá posouvat nějak rychlejc ta. Tak, pojďme někam semhle. Uvidíme, jak na to bude reagovat a kam půjde on hlavně. Pojďme chvíli pozorovat vlčiska. No, je tady smotaný, to bude chtít ho nějak mu nadběhnout. On se asi nedostane přes tu zónu, předpokládám, ale tak to je jedině dobře. No, pak zkusím nějak nadběhnout podle toho, kam půjde. Si pojde dolů zpátky. Tak rozdělím smečku takhle. Na dva kusy. Hele, on jde proti přímo, tak je to dobrý. Ty si jdeš pro... To víš.
No tak ten jako to vzal, vidíš to, ale špatně jo, jako jedna rána a stejně to šlo proti mně a teď už, kdyby tady neměl tu hranici, přes kterou nemůže, tak by mi zdrhnul, on jako tohle nedoženeš, podívej se. No, tak to má být asi i zamýšleno, a vzhledem k tomu, že to je ještě v EA, tak to trošku má občasný bug a on prostě tu chybu udělá, ale tady už musíš mu prostě nadběhnout, jinak ho budeš honit nekonečně a unavíš ty vlky a už pak budete hotoví všichni, ale což já právě nedělám, takže to zkusím udělat takhle. Tady jsem měl čekat někde tady. Tohle jako jediný zatím takový hezký prvek z té hry, že tady musí člověk taky plánovat ten útok takhle zajímavě. Čau, nechytnu. Já se unavím. A to jsem mu tak hezky nadbíhal, ty brďo. Ten měl spíš číhat a obejít ho, mi zase zdrhne, ne zdrhne, oni už ho. No jo. No tady to nevím, třeba tady to byl podle mě asi by měl spíš zdrhat, že pak už měl problém, takhle to vypadalo jako absolutně, že nám problém. Tak a teď musíme odchovat 15, tady to už jsem tak nějak skončil, nebo to jsem tak nějak, oni mají tady tu meeting readiness, to znamená připravenost nějak na to páření, či něco takového. Jako, ale nejsem vlk, ale 100% po tomhle tom, co jsme předvedli, by mi určitě vyhládlo i vyžíznilo, zem tomu jsme pili, než jsme lovili, tak nechám akorát, ať se nají. Půjdeme si odpočinout, tohle si totiž zaslouží, takže půjdeme semhle. No a předpokládám, že když se o ně budeme starat v této režii a budeme něco lovit a předvádět tady nějaké výkony, tak asi pak se dostaneme k těm mladým postupně. Teda to by se mi líbilo, kdyby se nám podařilo ještě odchovat dneska a to by byla pecka. A pak bychom viděli, co je tam jako další. Tak, jdeme chrupkat. Statistiky dobrý, všichni jsou na jeden až na tohle to posledního, ale tak jako nic, že bychom si měli jel hlavu. Jo, šiši. Ty by to chtěl ještě podrbat a poškrábat. No, tady to doplníme. A pak se musíme teda připravit na to plození, ale to si bude muset ještě asi vydobít nějakou větší pohodu, bych řekl. Či? No kdy nám tohle začne stoupat, to je otázka. Tak všichni vypadá, že mají energie úplně na rozdávání. Tak my bychom se mohli teda možná podívat po nějakým... No, pojmenuji ještě tuhle. Jupiter. Takže my jsme, co? My jsme v pohodě. Jupiter a neřád. Jupiter a neřád a ostatní. No tak já se podívám, jestli tady ještě nejsou nějaký zvířata, který by bylo záhodno uloviti. Jako zajíců tu běhá teda vela, to se co si budeme povídat. Tady je ta řeka, tady vede cesta, tady by mě to ani asi dál nepustil, neopustí mě to, za tu zelenou hranici nepustí bez tak. Živočík žádnej nový tu není, kterýho bychom měli sestřelit. Tak pojďme dolů, když jste všichni plní energie, hele tady je auto. Jo. Tady je dokonce provoz. Tak já bych se dostal semhle, tady končí, ale sranda. Tady jsou akorát ty. To tady je velký provoz, jsem si ani nevšiml, abych řekl pravdu. No někam pelechu je tu dost, jídla je tu taky dost, no tak já počkám teda, až to počkej, já popoženu čas. To bude možná asi... Asi ono. Teď to jde úplně na max, že jo. Jestli oni budou schopni se nějakým způsobem... Budeme teda postupně jako i jíst a takový ty věci dělat.
po nich, ať se najít taky chlapi, furt žeru ženský, podívej se. No konečně taky. Tak, a neřád se taky musí najíst. The animal is not ready for reproduction. Nejsou ready na reprodukci. No to já jsem si všiml, ale nevím proč, když mají všechno. Snědeno. A tady by se mi to řeklo, že je to jako nejlepší čtvrť. Tady máme vodu, hned tady nahoře je pelech a běhají tu zajíci, tak ty běhají skoro všude, ale... Neřádne, najde se. No, to je dost. Ten by mohl teda taky se najíst tady. Neřád číslo 2. Tak, ukáž, to lepší. No, teď se napíte. Jste trošku ready. Pak to zase popoženem, půjdeme odpočívat. Tak, tady by to chtělo ještě, aby se najít teda... neřád, ale druhý potažmo alfa samec. Tak, já potřebuji tenhle, aby se najet. The animal is not ready for reproduction. Jdu na to. Yes, tak. To znamená, že oni třeba budou potřebovat ti pojmenovat asi všichni, ne? Taky nebo něco takového. Tak počkej, tady to dáme, já nevím. Neřád junior. A Jupiter junior. Neřád junior a Jupiter junior. Tak, taky na jeden. Nádhera, tady ty byly upítka, takže ty si půjdu lehnout. Napít. Neřád. Perky žádný, musíme nějak zvýšit, no uvidíme, no počkáme. Počkáme. Wow, oni mají energii na max. Tak, už jsou napití tady ty dva. Tak, ty jsou taky v energii, mají na půl, takže vyspat. A mále Wolf is ready to bread, aha. Tady ta, výtečně. Výtečně, výtečně, výtečně. The animal is not ready for reproduction. Ty to jsou dvě fenky. Přijde neřád je připravena reprodukcí? To je divný, ne? Hmm.
Tak asi musíme najít správního. Musí být oba, musí být oba. Jasné, facka, ne, to dává smysl. The animals are already rested. Jsou ready, hele, tady ty. To je tadle z touhle. The animals are already rested. No na to. Nevím, jak se to dělá. Jestli to probíhá automaticky, nebo musíme udělat nějaký příkaz. Long living. Nic nevidím. Počkej, kdybychom řekli, že ty opodál, jako udělali si takové soukromí. To je Jupiter a Jupiter, počkej. To jsou dvě ty a to nejsou... Ten, jo takhle, jeřád. No, láska, to je ten symbol. Hele, hele. Tak na to ještě kouknem. Ajajajajaj. To by něco mohlo být. Skutečně je to tak? Tak, tím pádem bychom měli tato, no tak s čím se nám bude rozšiřovat potom, že jo, tak budeme potřebovat hladovější a hladovější, ale zatím to vypadá dobře, tak tady by to chtělo ještě, aby se nám tady neřád junior zalúbil a bude to celkem safe. No. Uvidíme, kdy budou schopni nějakýho. No, to by bylo těch 15, takže bych si příště zase teda ukázal nějaký ten posun, protože dneska asi už toho bylo zase dost, takže na tuhle tu hříčku jenom byste měli představu asi, jak ta hra, jako jak se ta hra hraje a odvíjí a vypadá, co tady tak nějak bude probíhat. Stavba budov tady není, což je škoda, myslím si, že by tady neuškodilo přidat nějaký, že bychom si třeba aspoň nějaký to klestím se, ale třeba jo, co já vím, ještě já nebudu předjímat, já jsem jenom tak nechtěl nastínit tu krásu té přírody z toho pohledu. Uvidíme, ještě se na to podíváme dál, tady ten tutoriál bych chtěl určitě dotočit a budu se těšit teda příště, uvidíme, jak to tady dopadne s naší vlčí smečkou, která se bude již rozrůstat brzy. Díky za váš čas, mějte se krásně, užijte života a ahoj, budu se těšit příště, čau.